Ještě tady máme jeden res. Jarine, nástup. Písničku. Za to kokota. Pojď. Do pekyni. No, a tady hezky do kamery. Prosím vás, já mám dotaz. Už jsi dneska hodnotil úplně. Ne. Ano, nástup. Ano, tady je kamera, tak do kamery. A zpívej do kamery. A to první sněho. Do kamery zpívej. Poprvé. Musíš dát ruce pod sebe. Počkej. Takže, Jarin poprvé. Musíš takhle. Ticho! To bylo hezký, ale mimo rytmus. Tak mohli bychom ho pozbudit. No. A slovíčko. Dělej. Skákal pes, mini pes. Dostali jsme se do půli první sloky a dál potřebujeme překladatele do znakové řeči. Ne. Tak počkali se dílem, ne? To by bylo na druhou stranu ještě teda potom, že by tady zpíval árie z opery Úteč ještě dalších 5 hodin. Myslím, že skákal pes už jsme slyšeli a že to stačí. Propusťte ho.